Nebezpečné chemické látky jsou všude kolem nás. Uvolňují se při výrobě, uvolňují se ze samotných výrobků nebo při jejich likvidaci. Končí ve vzduchu, ve vodě, v půdě, v našich tělech, dokonce v naší krvi nebo v krvi ještě nenarozených dětí. A Greenpeace proto již 20 let vede kampaň, jejíž hlavní cíl je nahrazovat tyto nebezpečné látky bezpečnějšími alternativami vždy, když jsou dostupné a jsou k mání. To se podařilo dokonce zakotvit i do evropské legislativy zvané REACH. I díky Greenpeace si už vaše děti nehrají s hračkami, které obsahují nebezpečné ftaláty, nebo nepijí z kojeneckých lahví s obsahem nebezpečného bisfenolu. Podařilo se nám ozelenit elektronický průmysl, takže už dnes si můžete koupit notebook či mobilní telefon, který neobsahuje nebezpečné látky. Aktuální kampaň Detox má ambiciózní cíl. Snížit do roku 2020 průmyslové znečištění vod, především v rozvojových zemích, kam se přesunula většina výroby, o polovinu. Zaměřili jsme se v první fázi na textilní průmysl, který má společně s petrochemickým a papírenským průmyslem největší odpovědnost za katastrofální stav kvality povrchových vod v těchto zemích. V prvním roce kampaně se nám podařilo přimět řadu oděvních gigantů jako Nike, Puma, H&M, Adidas, CAA, Lining, aby se zavázali odstranit nebezpečné chemické látky nejen z výroby a z výrobků, ale napříč celým svým dodavatelským řetězcem. Naším cílem je přimět další firmy, včetně jedné české, k odstranění nebezpečných látek a hlavně vytvoření dostatečného tlaku na jejich dodavatele, velké textilní komplexy v rozvojových zemích, které jsou odpovědné za znečištění, aby nahradili jedy bezpečnějšími látkami.